A dnes něco o hajlování. Hajlování, nebo spíše provolávání úcty s dvěženou pravicí, se začal používat v Římě. Další člověk, který hajlování obnovil, byl Napoleon. No a poté, poté si ho přivlastnili nacisté. Ale nejprve, nejprve to museli odkoukat ve fašistické Itálii, kde toto gesto obnovili tamní fašisté, Benito Mussolini a tak dále. Pravidla hajlování jsou celkem jednoduchá. Zvednete pravou ruku do úrovně ramene nebo 45 stupňů nad rameno a provoláte nacistický pozdrav Heil Hitler a nebo též Sea Heil, což znamená vítězství zdar, případně zdar Hitlerovi. Hajlování se používalo i na konci psaných zpráv a případně se používala česká varianta v protektorátu vůdci zdar, a na Slovensku se říkalo na stráž.